Maminka byla nadšená, členka Sokola, aktiv, sama zakládala jednotu v obci Tuhaň na Mělnicku, ještě před Rakouska-Uherska a pak cvičila v pražských jednotách, na Vinohradech a pak na Žižkově a v té době ji přivedla do Sokola jako svého mladšího synka. Já jsem do žáků chodil na Vinohradech. Tam jsem se víte, já byl takový jelimánek, neohrabanej, nějak zdatnej fyzicky, takže jsem tam nějak se neuplatnil a ani jsem tam nebyl moc šťastný, protože tam byli kluci šikovnější. Já jsem nezapadl úplně, ale pak maminka přestoupila do Žižkovské jednoty, vzala nás sebou a tam jsem se vyžil. To už jsem šel do dorostu, stal jsem se cvičitelem, byl jsem tam 2krát týdně, pondělí a ve čtvrtek, nebo 3 odpoledne, a jsem cvičil malý žáčky, asi 3 oddíly žáků, pak dorost, pak sám jsem cvičil, pak ještě byla hodina cvičitelského sboru, tak jsem tam byl od 3 do 10 a byl jsem vycvičený úplně teda do dna. A bylo to krásný, to jsem prožil, tam i mi to začalo trochu jít, na mě těžký zadek, byl jsem velký teda, takže jsem třeba pro nářadí nebyl vhodný, no ale cvičili jsme na nářadí, jsem trochu závodil, župí závody, ne nějak úspěšně, no ale bavilo mě to moc. Na tom prvním sletě, já jsem 26. ročník, na prvním jsem byl 32. Tam jsem se ztratil, pak mě přivedli domů brečícího, pak byl v 38. roce, to už jsem byl aktivní, to jsem byl starší žák, no a to už jsem prožíval naplno. To bylo, tam byla ta scéna, že jo, budovat a bránit, taková proti německá. No, to jsem cvičil, no už za dorost, já ještě jako nevím. No a pak byla v 48. let, to jsem cvičil za muže už, jako muž. Oni pražské jednoty obsazovali přední místa čelní, že jo, protože cvičili nástupy, tak aby byly k dispozici, takže byly tréninky, teda na cvičování bylo těch nástupových sestav, takže jsem byl první 8, taky byl fotografovaný, jsem byl urostlý, hezký tenkrát. Složitě. To se přiznám, já jsem byl po 45 let takový pokrokovej. Nebyl jsem nikdy ve straně komunistický, ale jaksi sympatizoval jsem. Až do 48. Až do nástupu lidových milic na ulice. A ten se byl v té atmosféře napjatý, že jo. Teď jsem viděl čísel vlastně. Já jsem byl jako pokrokovej, jakoby sympatizující s komunistama, ale to jsem pochopil, že už tudy cesta nevede. Takže nakonec při průvodu slavností jsem nešel v průvodu, jsem já nechtěl jít. Byl na chodníku a sledoval jsem, jak dělali před tribunou s Gutwaldem vlevohled, že jo. Vracej hlavy, bratři.
bylo mi to tak hrozně líto, že jsem cítil, jak se národ rozděluje na dva tábory. Oba mi vlastně byli blízký. Sokolovství mě bylo blízký už výchovou, no a to druhý mě bylo s blízkým věkem, protože v té době víte, mladí lidi potřebují mít něco jako novýho. A já blbec jsem si myslel, že to nový je komunismus nějakou dobu. A že to 48. do února. No, byl jsem rozeklaný a nešťastný z toho. Těžce. No to, víte, jak to říkám, jako na jedné straně jsem byl Sokol, na druhé straně jsem byl jako pokrokový takzvaně, že jo, nebo jsem si myslel a tak se to mě trhalo, nepříjemně. Bylo to bolavý, ohromně. Vím to dobře, protože já jsem těch modlitků udělal pak několik a jeden z nich si vyžádal Sokol v Šetaty, kde on byl doma teda, tak jsem tam předal. Oni tam měli, takovou pětní místnost, kde ji měli vystavenou, pak ji zase zlikvidovali, tu masku, nebo ji zazděli do zdi a tam se nějak poškodila. Vím o tom dobře. Tam taky byla tendence nebo nápad postavit pomník Janu Palachovi v Šetatech. To jsem se už zúčastnil aktivně. Tam měla být soutěž, tý bych se byl zúčastnil a už jsem se na to připravoval. Pak měla být soutěž mezinárodní k muzeu, že, na tom místo, kde se zapálil. Kdybych se nezúčastnil, tam měla být mezinárodní a tam jsem byl takovým týmu, který připravoval do soutěž. Pan Chalupecký, architekti, moji kamarádi a studenti vysokoškolského studentstva, který jsme ho připravovali. A pak to padlo všechno. Upřímně řečeno ne, nebo málo. Víte, teď řeknu něco svatokrádežného, ale já mám bohužel pocit, že ta sokolovská myšlenka už vyvětrala. Hele, ona byla postavená na vztahu k Němcům, protiněmecká vlastně. To bylo vlastenectví takový, že jo. Proti těm spolkům tělocvičným německým jako protiklad a to už teďko není. Takže bohužel si myslím, že se bude muset nějaká nová náplň pro Sokol. To vlastenectví, ty pochody v holinkách, který to drželi. Já jsem taky měl holinky. Jsem pochodoval nedlouho. Teď už to neutržejí. Ale já nevím. Teď mluvil taky svatokrádeže, jak si zajímavé je, že třeba ty změny nárazy politické přežili snadněji skauti než Sokol. Ten se rozsypal víceméně, ale skaut třeba potom tom 9 až 60. ten obživ a žil dál. Moji děti skautovali. Já nevím. A vy víte?
No, Žižkovská tělocvična, únava velká, ale krásná. No takový pocit, mě třeba to cvičení, jak se na nářejí trochu taky závodil, to mě těšilo velmi. No a i to sokolství, jako tenkrát, to ještě bylo takový živější, taky protiokupační. To bylo aktivní, to bylo dobrý. Pak se zdá, to ztratilo smysl. Nebo částečně ztratilo smysl. Nebo že smysl se oslabil. Obecně lidský, čest, pravdomluvnost, statečnost osobní, obětavost, obecně lidské hodnoty, pravda. To je těžká. Vydržet za vše okolností. Jako Hus. Patr Bořický, ten neznámý, to byl náčelník dorostu v Žižkově. To byl pro mě takový vzor i občanský, i sokolský, teda samozřejmě. Dobrý. Bořický. A v čem vás motivoval? Hele, on třeba dokázal ty hodiny tělocvičení, který vést tak zábavně a v tak rychlým sledu, že nebylo kdy se nudit nebo kde se nějak zastavit. To šlo jako, ta hodina tu měl připravenou, komponovanou a to bylo jako motor, to bylo výborný. Já jsem pak taky vedl hodiny jako tělocvičný, jako cvičitel, snažil jsem se ho napodobit nebo se mu přiblížit. Taky jsem se snažil, aby se já jsem vedl dorostový a žákovský, někdy i členský hodiny, ale aby se nenudili, aby bylo jako neustále pohyb. Kde stanutí nebo smrtným ruchem žijeme. Ještě povím jednu svou takovou tajný sen. Znáte prostor pražského krematoria? Tam v tom předpolí jsou 4 takový výjimečný hroby. Je tam jeden hrob byl prázdnej pro sokol. Já jsem pořád snil, že bych tam udělal sochu. A už je obsazený. Už to padlo. A přemysl jako, víte, protože to viděl teďko, třeba před 10 lety, už s těma myšlenkama, který mám teďko, trochu kritickýma, trochu s výhradama, ale zase s vděčností k tomu minulýmu. To byla velká. Jak bych vlastně pojal. No, přemýšlel o tom hodně, ale už to minulo. No, byl by to mužské, já dělám víc ženský, ale tohle by byl mužský, to jsem měl vymyšlený mladý. Takový ideál mladého člověka by to byl nahej. Přímej, pravdomluvnej, čestnej. Jak jsem to říkal? A žádný atribut by neměl, jen by stál. Ani ne v pozoru. Takovým postavení jako bez střehu, spíš bych řekl. Jako před startem. Jako když se chystají borci ke startu a těsně předtím už se koukají na cíl. Tak nějak.